Ahoj, já jsem Bára a toto je Honza. Společně v rámci projektu Jedou jako o život projeme na koloběžkách z východu na západ celou naši republiku. Touto cestou, která bude trvat 7 dní a ujedeme je během ní 800 km, chceme podpořit mobilní hospic Strom života. Během jízdy, která startuje 10.8. v Bukovci a končí 17.8. za Aši u hranic s Německem, projdeme spousty známými místy a budeme rádi, když se na naší cestě k nám přidáte. Pojedeme přes Třinec, Karvinou, Bohumín, Ostravu, Nový Jičín, Hranice, Olomouc, Vyškov, Brno, Velké Meziříčí, Jihlavu, Pelhřimov, Prahu a mnoho dalšími. Pokud se nebudete moct přidat přímo během cesty, můžete sledovat naši cestu na sociálních sítích a podpořit nás tím na dálku. Již brzy se také otevře příspěvkový účet, na který budete moci přispět a podpořit mobilní hospic Strom života. Pro více informací sledujte náš Instagram a Facebook To chce koloběžku a facebookové stránky mobilního hospicu. Děkujeme vám, že nám pomáháte šířit osvětu hospicové paliativní péči a pomáháte těm, kteří to nejvíce potřebují. Moc se na vás těšíme. Ahoj. Ahoj. Já jsem Honza, je mi 22 let, studuju vysokou školu, první ročník na Vysoké škole Baňské na Fakultě bezpečnostního inženýrství. Studuji Ostravskou univerzitu, pedagogickou fakultu. Ráda sportuji, miluju výborné jídlo a kvalitní kávu. Ale chodit na tréninky, na atletický stadion a nebo někde do haly hrát badminton už nás nebavilo. Takže jsme zkusili kouzlo koloběžek, to nás naprosto chytlo a jezdíme doteď. Takže jmenuji se Aneta, je mi 23 let, studuji právnickou fakultu Univerzity Palackého. Hlavně teda s mojím přítelem budeme po celou cestu v doprovodném vozidle, kdyby se cokoliv stalo, kdyby bylo potřeba doplnit pití nebo jídlo, nebo nedej bože pomoci při úrazu, což doufám se nestane, tak tam budeme pro tyhle věci, pro tyto případy. Bude možná trošku překvapením, já jsem na koloběžce v životě nestal. Jo, opravdu jenom na takové té malé pro ty děti kdysi dávno. Takže od té doby jsem na to nesedl. A já jsem se o tom dozvěděl tak trošku náhodou, protože jsme plánovali, co vlastně budeme dělat přes léto. A Aňa mi vlastně řekla tady o tomhle, jo, o tomhle projektu. A já jsem byl úplně nadšen, doslova, protože v tom neziskovém sektoru jsem se tak jako pohyboval, s nějakýma neziskovkama jsem se bavil. Sám pracuji v neziskovce v mateřské pomoci. Takže vím alespoň okrajově, co vlastně, co ta problematika obnáší, co tam vlastně je zapojeno. A byl jsem unešen tím, že někdo z mého okolí se chce vydat na takovou jako velkou výpravu, přes celou republiku. A já jsem vždycky tady ty výpravy jako sledoval v televizi, jo, nebo třeba ve zprávách. A přišlo mi hrozně fascinující, že vlastně někdo z mého okolí, nějaký můj kamarád, přítel, tak se o to pokusí. No, takže já jsem byl úplně unešen a jsem tu. S tím nápadem, že teda pojedeme napříč tou republikou, jsme takhle dali, že nepojedeme jen tak. Primárně jsem to chtěla udělat tak, abychom, když my děláme něco, co nás baví, tak abychom tím i mohli pomoct prostě jiným lidem. Nejlépe, co možná nejvíce lidem najednou. A došli jsme nějakým způsobem přes obchodní centrum Futurum k mobilnímu hospici, kdy jsme si uvědomili, jaká je to úžasná organizace, o které se ve výsledku nemluví, což je špatně. Takže můj vztah k mobilnímu hospici. Vlastně mobilní hospic pomáhal naší rodině, když byl teda můj děda nemocný v posledním teda stádiu. A myslím si, že babičce a taťkovi opravdu pomohli hodně i psychicky. A následující rok tuším teda pomohli i taťkové přítelkyni s maminkou její. Takže když se moje rodina dozvěděla o tom, že celá tato akce je pro mobilní hospic, tak byli úplně nadšení, protože si myslím, že je důležité na to upozornit a opravdu naší rodině hodně, hodně pomohli. Jak to pomůže hospici? Věřím, takže se to dostane vlastně do povědomí lidí, protože o hospici lidé často nemluví, nechtějí o tom mluvit. A ba naopak ani nikdy neví, co počívá, jaká je ta práce toho hospice, jaké je to naplnění. A myslím si, že takhle se to dostane do povědomí lidí, tím, že to budeme
cpat všude a budeme tam chtít, aby o tom lidé mluvili, aby se o tom dozvídali. Plus teda věřím, že i nějaká ta finanční pomoc, kterou věřím, že vyberem a hospic to bude moct čerpat a naložit s tím, jak budu potřebovat. No, my jsme původně chtěli teda napříč republikou z východu na západ a chtěli jsme jet doprovodným vozidlem, nějak zařídit s kamarády a vybrat pár tisíc. A přijeli jsme do stromu a tam se toho neuvěřitelně chytli, úplně nadchli, oni byli z toho nadšení, ještě nastoupili na tu naši vlnu, kterou my jsme měli a udělala se z toho velká akce, která určitě vyjde, doufáme, že vybereme mnohem víc peněz, než jsme plánovali a myslím, že se to všechno povede a moc se na to těším. A vlastně jsme tu trasu naplánovali tak, aby to ve výsledku nebylo úplně jednoduché, aby to i ty lidi bavilo, protože kdyby to bylo něco, co běžně jezdíme, tak by to nebyl takový tahon pro lidi. Ale tím, že je to něco, co bude bolet i nás a myslím, že to je velká výzva i pro nás, tak si myslím, že to může být velké. Jaká Bára je? Bára je extremista a určitě se na ten sport hodí, protože myslím si, že to je náročné a Bára je tvrdohlava, je velice, velice cílevědomá. Takže si myslím, že se na to hodí. Mě to ohromilo, jo, protože vychází to na více než 100 km denně, jo, to vlastně za týden. Já osobně bych nezvládl ani možná z toho Bukovce do té Ostravy, takže obdivuju, že se vůbec do toho pustili na takovou vzdálenost. Dá to zabrat, budou je bolet svaly, budou možná i plakat, jo, někde do kopce, to určitě. Ale já si myslím, že i když je to taková trasa, tak to zvládnou úplně bravurně a já jsem rád, že tam můžu aspoň teda je takhle doprovázet a fandit jim. Je to těžké říct, ale já si myslím, že to všechno zvládneme, že to prostě bude klapat, protože máme kolem sebe úžasné lidi, kteří jsou na stejné vlně jako my, takže věřím, že tam se nemá co pokazit. Co se může stát, tak určitě klidně i 10 km od cíle můžeme mít defekt, můžeme rozbít koloběžku, takže to se může stát kdykoliv po cestě. No, ale jinak si myslím, nebo můžeme mít šílený hlad, ale úplně takový, že nebudeme schopni jet. Může se stát cokoliv, opravdu, no. Hlavně, aby bylo hodně jídla. Bár je to spíš o kvantitě toho jídla. Hlavně, aby ho bylo hodně. A myslím si, že Honza není tak náročný. Hlavně, aby bylo jídlo. Víc, čeho se bojím, je cesta zpátky autem po celém týdnu. To se strašně bojím. A asi jako víme, že to je, jako bude to masakr, bude to skvělé dobrodružství, strašně se na to těším. A navštívíme takové místa, jako je Ostrava, Brno, Olomouc, samozřejmě Novíčin, kde sídlí mobilní hospic. Pojedeme přes Prahu, pojedeme přes Brno, jsem říkal. Pojedeme a až do té Aše, to krásné místa, pojedeme k naší krásnou republikou, bude to obrovský zážitek a k tomu jako bonus, když se ti lidi budou k nám přidávat, bude to perfektní a samozřejmě ty setkání s těmi osobnostmi, to bude skvělé. Za mě tady jde velký respekt kterémukoliv člověku, který byť jen přispěje finančně, tak se vlastně do toho položí, protože opravdu ta pomoc je třeba. A my mnohdy máme takovou jako ideu, že jako umírající už to mají za pár, jo, je dobrý. Ale já si osobně myslím, že právě tady ten konec, tak je to nejdůležitější, aby to ten člověk prožil důstojně, aby měl všechno, co potřebuje, aby se mu třeba i splnil nějaký sen, který dlouho měl. A myslím si, že to je to nejdůležitější, se tak jako dobře usmířit nejen s tím světem, ale i sám se sebou. A hospici vlastně tady tohle umožňujou a to je asi tak všechno, co bych řekl. Jak nás podpořit tu akci? No určitě o tom mluvit, dál to sdílet, budeme to všechno, budeme na sociálních sítích, na Instagramu, na Facebooku, na To chce koloběžku, to stejné bude na facebookové stránce mobilního hospicu. A když budou lidi sdílet, budou nám fandit, budou nám posílat pozdravy, což už teďka už lidi dělají a samozřejmě
ve výsledku přispívat na příspěvkový účet, který bude zveřejněný, který je zveřejněný, tak myslím, že čím víc vybereme a čím víc se o tom bude mluvit, tím cíl naší cesty bude splněný.